Jaké to je na tom festivalu dělat jednu z hlavních postav, když je tak pěkně teplo třeba? No, tak někdy je to hodně jako vedro v tom a zapotíme se, ale dá se to vydržet. Jak se jmenuje úplně nejrychlejší vlak Českých drah? Pendolino. Jasně, tak vyhráváš tuto báječnou cenu od Českých drah, je tvoje. A my mu holky a kluci můžeme zatleskat. To byla další individuální. Je fakt, že jsem tady byla poprvé úplně, vlastně ještě dá se říct, jako dítě, protože mi bylo 17 a prezentovala jsem tady svoji filmovou pohádku Jestřábí moudrost. No já, co jsem viděla aspoň na začátku těch projekcí, tak jsem vždycky viděla, že Česká televize produkovala strašně moc, já tuším, že 112 nějakých jakoby věcí, ať už hraných, nebo jakoby speciálně animovaných pro děti, takže si myslím, že to je docela slušný číslo, že jsme malá země a zaplať pánbůh za to, že prostě nejsme furt válcovaný tou jakoby americkou kulturou. Mně přijde, že tady je dost lidí. Tak já typuju, tak 200 dětí tady bude, k ním možná taková stovka rodičů. No tak teď tady čekáme frontu na to barvení obličeje a pak ještě uvidíme. Všechno je super. Hrozně se mi to líbí, je to perfektní. Tak jak každý rok, čím dál lepší.